Já vám dneska chci představit model, který se používá k měření efektivity vzdělávání. Viděli jste to už někdy někdo? Ne. Je to model, který je starý skoro víc než 50 let, protože poprvé prostě byl publikovaný někdy v roce 59. Vymyslel ho pán, který se jmenuje Donald Kirkpatrick. A vymyslel ho pro business sféru. Ten model je určený pro měření efektivity ve firmním vzdělávání. A v posledních asi 10 letech se strašně moc začal používat u nás právě pro měření jakéhokoliv vzdělávání, a to i na vysokých školách, lekcích a tak. Já jsem přemýšlela nad tím, jako, proč tomu tak je. A asi protože v tom biznesu fakt jako ty peníze jsou a ten model je takový nějaký propracovaný a ty metody, že prostě to vzdělávání se to tak jako rádo přisvojilo. Ten model se skládá ze 4 úrovní, na kterých můžeme tu efektivitu toho našeho vzdělávání měřit. Ta první úroveň je úplně ta základní úroveň reakce. Je to reakce studenta pro té reakce, která proběhla. Je to spokojenost tím, co se naučil. Druhá úroveň je úroveň učení. To je ta úroveň, která nám říká, kolik ten student se toho... kolik ten student se toho díky naší lektorské činnosti naučil. Chování je úroveň, která už je taková jakoby víc abstraktní a asi ještě víc důležitá. A je to úroveň, která nám říká, jak si to, co se ten student naučil v té lekci, odnesl do praxe a do svého běžného života nebo do práce, kterou dělá, což je samozřejmě asi cíl nás všech, kteří někoho vzděláváme. No a výsledky, to je taková úplně ten top té pyramidy, který teda byl původně jakoby v tom firemním prostředí, to nejdůležitější, to jsou přesně ty zisky, jo, to prostě, co to vzdělávání přinese třeba tomu zaměstnavateli, jak se zvýší efektivita těch zaměstnanců a tak. No a v našem případě té neziskové sféry je to prostě to, jestli jsme dosáhli těch našich cílů, které jsme si stanovili. To je ten původní záměr toho Kirkpatricka, proč to vlastně dělal. A pokud chcete měřit nějakou vaši vzdělávací činnost, tak je důležité jedna taková myšlenka, kterou ten Kirkpatrick prosazuje v rámci toho svého modelu. Kdybyste měli postupovat od konce na začátek. Já vám ukážu takový graf, který je teda přizpůsobený té business sféře, ale pro naše účely je prostě úplně super. Co nám ten model říká? Že jsme se měli nejdřív domluvit s tím, pro koho to vzdělání poskytujeme, na tom, jakých cílů chceme dosáhnout. Jo. Takže vlastně tamhle nahoře prostě začínáme úplně od vrchu té pyramidy a nejdřív než nějakou tu vzdělávací akci jakokoliv, ať je to prostě workshop, seminář, semestrální e-learning, tak než tu akci začínáme, tak je důležité sednout si do teda v rámci toho týmu nebo se svým mentorem a nebo prostě s někým, kdo to zaštiťuje a říct si, jaké máme cíle. A pak je důležité identifikovat si, jaké to chování, které chceme, aby jsme u toho účastníka té vzdělávací akce jakoby podnítili, nebo prostě jak si má chovat potom, až ta naše vzdělávací aktivita proběhne. Potom si stanovíme nějaké znalosti, dovednosti a postoje, které ten student po absolvování by měl mít. No a nakonec si řekneme, kde se to teda bude konat, ta akce, aby jim tam bylo dobře, aby jim tam nebyla zima, aby na ně netáhlo, aby prostě se tam cítili pěkně, aby ten lektor byl teda jako dobrý. Já jsem vám přinesla ukázat
model, který jsme vlastně stanovili předtím, než jsme navrhli náš e-learning. Zasměte se mě, že dělám reklamu. My jsme věděli, že je nějaký prostě KPIčko, nějaký kurz, který je tady prostě už, já nevím, třeba 5 let, teď jsem možná jak to řekla špatně, když to nevím. Vy jste asi někteří z vás KPIčko absolvovali, že to na minulých letech. No a my jsme ho teďka přebrali v červenci a řekli jsme si, že bude úplně nový, jo? Že prostě tak, jak je teďka postavený, že je špatně, takže tímto se omlouváme všem, kteří ho zatím vystudovali, protože vystudovali špatné KPIčko a teďka už je nové a skvělé. Co jsme udělali pro to, aby teda nové a skvělé bylo? Navrhnuli jsme si model informační gramotnosti. Já jsem si tam nějaký ty modely pro vás připravila, až si můžu koukat jenom na to plátno, můžu to se podívat, tam je to nějaká, ale ono je to tak, no prostě jste nějak pošlo, ono je to asi nějaké nebrojte všechny, tak nějaká, co jste měli představit. To, co vidíte, to jsou vlastně ty cíle, kterými jsme chtěli v rámci té naší vzdělávací aktivity toho e-learningu dosáhnout. To znamená, že jsme chtěli, aby ten náš student, který absolvuje ten kurz, uměl nějakým způsobem definovat potřebu, hledat informace, organizovat poznatky, analyzovat, tvořit dokumenty, tvořit znalosti a komunikovat. A jakmile jsme byli celý šťastní, že teda tenhle model máme, tak jsme přikročili k dalšímu kroku. To jsme byli teda na začátku té pyramidy, stanovili jsme si cíle. A pak pro nás bylo hrozně důležité stanovit si, jaké ty postoje, znalosti a dovednosti by měl ten náš konkrétní student po absolvování každé jedné lekce mít. Takže jsme si národně prostě ty lekce, jak půjdou za sebou v tom kurzu, sedli jsme si a řekli jsme si, náš student bude umět toto, bude mít takové dovednosti a bude mít takové postoje. Já vám to pošlu, protože jestli plánujete nějakou vzdělávací aktivitu, tak si myslím, že zrovna tohle by pro vás mohla být dobrá inspirace, jak se toho třeba chopit. Zase jako to asi nevíte na všechny, já jsem už prostě jako nevěděla, kolik vás bude, tak jsem měla co šetření tiskárny. To jsem netiskala to je tolik. Jo, takže prostě tímhle způsobem my jsme si vydefinovali teda, co by ten úspěšný student na konci toho kurzu měl umět a znát. No a pak teprve jsme si říkali, jak to bude probíhat organizačně, prostě jak budou vypadat testy, jak budeme oslovovat ty studenty tím e-mailem, případně jak budeme měřit ty znalosti. Takže to, co jsem vám teďka chtěla ukázat, bylo to, že prostě je důležité při navrhování jakékoliv té vzdělávací akce nejdřív postupovat od zvrchu dolů. A jakmile prostě už máte pocit, že máte všechno promyšleno, tak je na čase dostat se tady ke kroku, navrhněte vzdělávací program a měřící nástroje. Potom vzdělávací program teda nějakým způsobem proběhne, no a vy můžete začít měřit, jak jste byli nebo nebyli úspěšní. A kdybyste se chtěli v průběhu na cokoliv ptát, nebo se mnou diskutovat, já budu hrozně ráda, takže se ptejte. No, až od těch kilogramů proběhne, to bude měřit, ale jsem si měřila na začátku, ne? Jo, to je dobrá otázka, já tomu hnedka dojdu, protože některé ty měřící aktivity probíhají už jakoby předtím a některý třeba v průběhu, některý až potom, takže to je úplně dobrá otázka a já se k tomu stanu celkově. Já jsem možná hloupá, ale tady ten první zelený bod chápe význam informací, kde u tím? Já vůbec nevím, co to je. Jasně, no. Já teda musím říct, že ty body jsou jako občas definované dost vágně a byl to takový náš pracovní materiál, který se jakoby nedostal s těm studentům, takže to je tím, že my jsme seděli jako úzký pracovní tým a jako chápali jsme to, protože jsme nad tím dva měsíce pracovali, ale jasně, že když vám to dám prostě tady teďka, tak ty pojmy jako pro vás třeba nemusí mít vůbec žádný význam, jo. Význam informace k druhým bylo myšleno něco jako právě sebeřízení a hygieny, že prostě nakládáš s těma informacemi tak, aby si třeba nepoškodila své okolí nebo tak. Jo.
Ale jako samozřejmě prostě, když to vidíte jako ten nezúčastný, tak je jasný, že nemůžete chápat význam toho. Dostáváme se k tomu samotnému měření. To měření, jak jsem říkala, probíhá teda ve čtyřech úrovních. A ta první úroveň je ta reakce toho studenta na tu proběhnutou lekci. Můžete použít různé nástroje. Můžete využít dotazník, který se docela běžně používá. Já vám za chvíli ukážu dotazníky, které jsem si pro vás určila, který využíval nějaký dotazník pro hodnocení všech svých lekcí a pak dotazník, který jsme použili my právě v tom našem e-learningu o těch vysokoškolských hodnách. Můžete se taky zeptat účastníků na konci toho kurzu nebo té lekce, jak se vám to líbilo, nebo třeba, když je tam nějaký coffee break nebo nějaká jakoby pauza, taková sítěvací a cítíte, že je jakoby dobrá chvíle, tak ten slovní kontakt s tím účastníkem je určitě super, protože on má zaprvé pocit, že mu na něm záleží, vám na něm záleží, mu na něm záleží, tedy vám na něm záleží. A vůbec jako, že prostě pro vás je důležité to, jak se třeba na té lekci cítil. V rámci toho našeho e-learningu hodně používáme diskuzní fóra třeba v ISU anebo v Moodle, kde prostě jsme strašně rádi, když nám ti studenti dávají zpětnou vazbu a ono, čím více jich vyjadřuje, tak oni jako tím víc mluví. V rámci těch dotazníků té spokojenosti se můžete ptát na spoustu věcí a taky byste se na spoustu věcí ptát mě, protože je to pro vás výborný základ toho, jak tu akci udělat příště líp, pokud se teda z toho samozřejmě něco vezmete. Ptejte se na to, jak byli ti účastníci s tím kurzem spokojení, co se jim líbilo, jak se jim líbilo prostředí, jestli měli hlad, jestli jim nebyla zima. Co si myslí o tom lektorovi, protože to je samozřejmě pro vás strašně důležitý, jestli ho jako příště pozvete znova, nebo jestli pozvete někoho úplně jiného. Ptejte se na to, jakým vyhovovali studijní materiály, které dostali, jestli se jim zdali přehledné, jestli prostě si z toho třeba něco vezmou, jestli se jim to zdálo užitečné. Těch kategorií, na které se ptáte, je celá řada. Já mám pro vás nachystanou první aktivitu. Doufám, že teda vlastně na nějaký časový jako plán. A teďka nevím, úplně jsem se vůbec nepodívala, kolik jsem začala mluvit, nevím vůbec jako dodržuju. Mám tady pro vás ty dotazníky z Naklivu, a který používá teda Nakliv, a dotazníky, který používáme my v tom e-learningu. Myslíte, že se rozdělím... Já mám ještě 7, 8, 9, 11, 13, půjdu číslo. Tak bychom se mohli rozdělit na 4 skupinky po 3. Tak tam je jasné, a jednu skupinku, jedna skupinka z roku 4. Můžete se jen na těch čitečkách nějak, já jsem vám původně chtěla chtěla dnes flipcharty a pak jsem se vybavila, že to by byla jako blbost, takže tady mám pro vás jenom akrok, já si to můžu nějak na těch stoločcích. Tak víte co, tak přemýšlejte o tom, jak se rozdělíte, já vám mezi tím řeknu teda, co tady budeme vymýšlet. Já vám rozdám ty dotazníčky, abyste se mohli inspirovat, jak takový evaluační dotazník vypadá. Já nevím o tom, že už jste jich v ruce měli stovku a možná jste jich taky jako stovku vyplňovali, takže možná to pro vás není potřeba, ale tak jako, berte to jako takový vodítko. Vaším úkolem je vymyslet nebo navrhnout váš vlastní dotazník a můžete si vybrat. První verze, já to pak možná napíšu na ten flip, abyste to viděli. První verze je, že navrhnete evaluační dotazník pro tuhle dnešní lekci, která teďka teda proběhne a který bychom si na konci mohli společně vyplnit. Druhá verze je, že bych měla tak trošku srdce jako na toho lektora tam vymyslíte a tak, takže zvažte teda. A druhá verze je, že si vymyslíte evaluační dotazník na nějakou akci, která má vzdělávací, která má proběhnout v rámci vašeho Apple semináře.
Takže prostě něco, co opravdu využijete vyhrali příštího roku Tomáhusu. A chci po vás, já vám rozdám artworky a dám vám takové nějaké zadání, které jsem si trošku tak namyslela. Poprosím vás, abyste na tu A3 vypsali všechny oblasti, na které se chcete v tom evaluačním dotazníku zaměřit. Můžete se inspirovat tady, můžete se inspirovat v těch dotaznících. A úplně nejlepší bude, když vymyslíte něco úplně nového, co tady třeba vůbec nezaznělo. Takže to vás poprosím jenom v odrážkách, ať vypíšete všechny ty oblasti, na které se má ten dotazník zaměřit. A pak vás poprosím, abyste navrhnuli alespoň 5 úplných položek toho dotazníku. Jakože 5 otázek, včetně odpovědí, možnost. Jo, prostě včetně variant odpovědí. A úplně na závěr to napište, jakým způsobem chcete ten dotazník mezi ty účastníky té akce distribuovat, jestli jim to dáte jako při odchodu, nebo jestli jim to pošlete mailem, až ta akce skončí. Když jsem nad tím ráno přemýšlela, tak mě napadlo, že byste to dalo dělat, jakože byste jim rozdali křídy a řekli jim, ať jdou ven a napsali jako na chodník nebo nakreslili nějakého smajlíka, jak se jim to jako líbilo, ne? Tak to můžeme udělat po skončení naší aktivity. Tady se někdo, musím u Petra v kanceláři, jsem zahlídla křídy, tak ne, blbost, jo, ale prostě abyste vypsali, jakou formou bude ten dotazník distribuován a jak bude vypadat. To je asi všechno. Dám vám papíry, doufám, že máte svoje tušky všichni, aspoň jednou do té skupinky. Na tvorbu tady toho budete mít 15 minut a já ještě tady teda jednou na ten flip vypíšu to zadání. Teď jsme si ukázali, jak se dá měřit ta první základní úroveň, ta reakce toho účastníka na tu vzdělávací akci, ale ta pyramida má teda další 4, takže si pojďme nějakým způsobem projít, jak hodnotit ty další vyšší úrovně. Co je pro nás hrozně důležité, je to, co jsme toho účastníka té vzdělávací akce teda naučili a jestli jsme ho vůbec něco naučili. Takže druhá ta vrstva té pyramidy by měla nějakým způsobem nám říct, co ten náš účastník si z té lekce odnáší. Samozřejmě těch možností, jak tohle měřit, je víc. Vy znáte prostě všichni ten základní a to prostě nějaké testování, že jo. Prostě od testů, který jsme prostě všichni dělali na školách, až prostě po nějaký, nevím co, dotazníky, interview, který jsme skládali po průběhu nějaké akce. Těch možností je určitě víc. Co si myslím, že je jako důležitý a na co bychom neměli zapomínat, většinou ale se na to myslí, a to je ten vztah mezi tím prvním patrem a druhým patrem. Teda, že když ten náš účastník se bude cítit dobře, takže je pak velká pravděpodobnost, že se toho i víc naučí a víc se z té lekce odnese. Tady už si vlastně ověřujete, jak ty znalosti, dovednosti a postoje, které jste si definovali předtím, než jste tu akci uspořádali, tak jestli se vám to povedlo nebo ne. Co teda kromě těch testů? Ještě budeme dát jednu aktivitu, která se bude stahovat přímo k tomu testování, a to konkrétně k pretestům a posttestům. Ale vzhledem k tomu, že jsme jednu aktivitu dokončili teď a ta aktivita by následovala hnedka po tomhle slajdu, tak jsem si říkala, že bude lepší, když ty všechny 4 patra dojedeme teoreticky a pak si dáme tu aktivitu, ty pretesty a posttesty. Nevím, jestli jste se s tím někde setkali, ale prostě z toho názvu úplně jasně vyplývá, o co jde. Předtím, než nějakou tu vzdělávací aktivitu provedete, než my jsme třeba dělali ten e-learning, tak jsme si stanovili nějaké otázky, které bychom jako si myslíme, že by ten náš účastník měl prostě po tom kurzu znát a dali jsme je nějakým způsobem na papír a rozeslali jsme ho všem těm našim studentům, tím, že jsme je poprosili, aby nám to vyplnili. Potom, jakmile ten e-learning skončí, tak uděláme to samé. My jsme se teda rozhodli, že jim pošleme ty stejné otázky v tom stejném znění. Na začátku toho měření jsme jim neřekli, že se jedná o pretesty a posttesty, ale řekli jsme jim, že se jedná o úvodní dotazník. Protože
jako je samozřejmě velký předpoklad, že když řeknete, je to pretest, takže studentům jasně dojde, že třeba budou následovat i posttest. A ty otázky si třeba jak nějak vykopírujou, jo, nebo se naučí naspamět, aby teda pak už jako v tom posttestu byly jako lepší. Že? Takže my jsme to uvedli jako úvodní dotazník s tím, že jsme tam napsali, že jako závěrečný dotazník teda taky bude, ale oni nevědí, jako, že budou stejné. Samozřejmě jako, je možný předpokládat, že teda ten student je opravdu jako nevtipný a že si řekne, hele, oni na mě šijou nějakou chudbu, radši si ty otázky jako skopíruje, abych jako teda tu odpověď příště už na konci toho kurzu nebo toho té vzdělávací akce znal. Takže není vždycky jako úplně nutný ty otázky v tom pretestu a jo, Lenka. Že se dostáváme k té otázce před aktivitou po aktivitě. Není nutné, aby ty otázky v tom pretestu a posttestu měly vždycky stejný znění. Co je ale důležitý, tak je to, aby ta otázka v tom páru, ta, která je v tom pretestu a která je následně v tom posttestu, aby byla obsahově stejná. Jo? Tady prostě to vám pak pošlu, na tom budeme pracovat. Tady jsou nějaké otázky pro pretest, tady po posttest. Ty otázky, to znění není stejné, ale ten obsah, to, na co se toho studenta ptáte, by stejný být měl, protože jinak se vám ta data budou strašně špatně porovnávat a v podstatě nebudete mít šanci zjistit, jestli teda k tomu zlepšení došlo nebo ne, což je hlavním cílem tohohle odpovědět, jestli teda ta vzdělávací aktivita byla úspěšná v tom, jestli tu znalost odnesli nebo ne. Pretest a posttest v podstatě zkoumá jenom znalost, jo? Nic jiného. Těžko v pretestu zjistíte dovednost. Pokud chcete zjišťovat nějakou dovednost, pak je určitě lepší vzít si třeba toho absolventa, a pokud to byl nějaký počítačový kurz, tak se podívat, jestli jako teda to, co jste ho naučili, jako opravdu zvládne na tom počítači, jestli prostě ten úkon dokáže prostě v té praxi udělat nebo ne. A co je taky jako docela zajímavý nástroj, ale samozřejmě jako může být hodně zkreslený, je to sebehodnocení. Vy můžete poprosit toho účastníka, může to být třeba i s nějakým odstupem, aby zkusil hodnotit, jak ty informace, které od vás dostal, využívá v tom svém reálném životě nebo ne. A tady to zadávání úkolů z reálných situací, to je třeba ta práce s tím počítačem nebo cokoliv dalšího. Třetí úroveň se s tou druhou trošku prolíná, ale v zásadě jde o to, že ta třetí úroveň už je jakoby dlouhodobější efekt. Je to o tom, jestli to, co byste v té druhé úrovni dali, to, co jste jim prostě předali, ty znalosti a ty dovednosti, tak jestli oni prostě v tom svém reálném životě to opravdu umí použít. Jestli opravdu prostě přijde do té své kanceláře nebo na tu svoji přednášku a ty prezentační dovednosti, které byste prostě 2 hodiny učili na tom semináři, opravdu využijí. Jestli ten nástroj, který prostě jste jim prezentovali, jestli už se s ním nebojí pracovat, jestli prostě to používají v praxi. A tahle věc už se samozřejmě hodnotí jakoby mnohem obtížněji než ty první dvě, protože prostě jako objektivně posoudit, jestli se ten účastník chová jinak, je vždycky těžký. No ale samozřejmě nástroje jakoby existují, je jenom otázka prostě zvolit ten správný a správnou chvíli. Může to být interview, můžete si s tím účastníkem sednout po 3 měsících a zjišťovat, jakým změnám u něho došlo. Ale tam samozřejmě zase je riziko nějakého zkreslení ze strany toho respondenta nebo toho účastníka té lekce. Zajímavý nástroj, nevím, možná jste se s ním setkali v nějakých jako marketingových nebo managementových věcech, je 360-stupňová zpětná vazba. Ne, to nebylo pokývání, jo? Jo. Nejsem si úplně jistá, jestli by to šlo jako použít v tom vzdělávacím procesu. Jako přemýšlela jsem nad tím, ale tam je to takový specifický. Jako ta 360-stupňová zpětná vazba se používá především v té praxi, v tom zaměstnání, v tom firemním prostředí, kdy zjišťujeme jakoby od okolí toho člověka, kterého zkoumáme, názory na to, jak se změnila jeho pracovní činnost, jestli používá v té práci to, co jsme ho naučili, prostě. A ptáme se jeho zaměstnavatele, ptáme se jeho kolegů, ptáme se jeho rodiny třeba.
Jo, prostě snažíme se získat co nejvíc informací od co největšího okolí, aby se nám co možná nejvíc podařilo udělat nějaký obrázek, který bude vypovídat o skutečném stavu. Můžeme mít nějakou kontrolní skupinu, kterou si stanovíme ještě předtím, než tu vzdělávací aktivitu provedeme. A můžeme se podívat, jestli ta naše skupina, která prošla tím tréninkem nebo tou vzdělávací aktivitou, se pak třeba po těch 3 měsících liší v chování od té skupiny, která tou aktivitou neprošla. Jako tam je ta metodologie trošku náročnější a asi si myslím, že kdybyste něco takového chtěli dělat, tak by asi bylo potřeba to třeba konzultovat s nějakým sociologem nebo psychologem, kteří s tímhle mají jako velkou zkušenost, ale myslím si, že to je jeden právě z těch silných nástrojů, který nám může dobře ukázat, jestli jsme byli úspěšní nebo ne. Samozřejmě můžeme pozorovat skupinu před tréninkem a po tréninku. A tady se dostáváme k tomu mystery. Jo, aha, ukazuji špatně, že? Mystery, promiň. mystery shoppingu, callingu, nebo nevím čemu. Že prostě my třeba vzděláváme ty knihovníky v tom, jak provádět výzkum ve své instituci. Takže si dovedu dost dobře představit, že mistři přijde do knihovny a mimo jiné bude misterovat, jak teda tam probíhá, jakoby, to dělání toho výzkumu, protože bude vědět, že zrovna tenhle člověk prostě se našeho kurzu účastnil a měl by mít teda nějaké znalosti. Takže zrovna v téhle třetí úrovni se ty mystery techniky docela dobře dají využít. Napadá vás k tomu něco? Tak. A čtvrtá úroveň je velmi dobře uchopitelná v tom firemním prostředí. Prostě tam je to jasný. Byl nějaký zadavatel, nějaký manažer nebo prostě zaměstnavatel, který chtěl, aby ty zaměstnanci něco uměli lépe, něco uměli efektivněji, aby pro něj to mělo užitek. Myslím si, že asi neexistuje zaměstnavatel, který by poslal svého zaměstnance na nějaké školení nebo seminář, jenom proto, aby z toho teda měl užitek ten zaměstnanec, že? Jako tak. Bylo by to pěkný, ale myslím si, že jako opravdu to je tak, že ten zaměstnavatel čeká, že se mu třeba zvýší jakoby prodej tím, že ten zaměstnanec bude erudovanější. To jsou ty výsledky. Nebo že prostě bude pracovat efektivněji, tím pádem prostě udělá víc práce. To jsou výsledky pro toho zaměstnavatele. V tom vzdělávání je to takový trošičku jakoby horší, protože měřit, jakým způsobem je ten student efektivnější, tak jasně, šlo by to, kdybyste se zaměřili třeba na nějaký svůj time management, řekli si, že jste prošli kurzem time managementu, který vás měl nějakým způsobem motivovat k tomu, abyste ty vaše úkoly a úlohy dělali prostě rychleji a lépe a dokázali jste správně organizovat, takže pak asi možná na sebe třeba můžete pozorovat nějaký výsledek, že opravdu prostě vám ten úkol nezabere prostě 2 dny, ale ty 2 hodiny, které by vám jako opravdu zabrat měl, kdybyste ho měl dělat, tak jako máte dělat. Tak. Takže zlepšení kvality, snížení nákladů, návratnost investic. Ta vzdělávací aktivita může mít různé přínosy. Ty tvrdé přínosy jsou to, co je měřitelné, kvantifikovatelné. Je to prostě to ty návratnosti, nárůst produkce, úspory nákladů. Ty měkké, to jsou ty, které jakoby, se ještě pozorovat dají, ale jako špatně se třeba popisují. Je to to, jak se zlepšil ten pracovník, jestli je víc motivovaný při té své práci, jestli je kreativnější, nevím co. A pak jsou nějaké fuzy. A ty se popisují strašně špatně, ale pokud něčeho takového v naší vzdělávací aktivitě dosáhneme, tak si můžeme gratulovat, protože pak nastává to, že třeba dokonce je ten účastník té akce šťastný, že tam byl a že se něco nového dozvěděl a že to může použít. Tak, to je za mě k tomu modelu všechno. Teď mám pro vás přichystanou druhou aktivitu.
Napadly vás v průběhu toho nějaké dotazy? Já jsem byla teďka na stáži v Praze v knihovně ČVUT, kde je doktorka Lída Tichá, která je zároveň byla předsedkyní komise IVI. A my jsme se bavili mimo jiné právě o těch pretestech a posttestech. Já už jsem se s IVIGem zúčastnila několika sezení, na kterých se ty testy řešily. Oni totiž chtějí vytvořit nějakou sadu testů, která by zkoumala úroveň informační gramotnosti u studentů, vysokoškoláků, a chtějí to dát jakoby podklad pro lektory, kteří tu informační gramotnost učí, aby věděli, o co se opřít, aby se mohli říct prostě ty otázky z toho testu a prostě použít je pro tu svoji lekci. Ono je to dost náročné stanovit ty otázky tak, aby to vyhovovalo všem vysokým školám v České republice, že? Takže prostě o tom hodně debatují a dělají to už dlouho. A pořád to není finální verze, takže já jsem doktorku Tichovou poprosila, aby mě ty testy učila, aby jsme si dneska o nich, nad nich mohli zkusit nějakou práci, ale s tím, že teda to nejsou jako oficiální materiály a nemají se nikdy dál zveřejňovat, takže vás pak poprosím, abyste mě zase poslali a uvidíme. Ale každopádně oni jsou v komisi jako velmi zvědaví, co třeba jakoby vzejde z vaší strany jakoby z těch studentů, takže ona říkala, že mě teda jako poskytne, že nemám šířit dál, ale že bude jako velmi ráda, pokud se k tomu dozví nějaké, nějaký feedback od vás. Já jsem si říkala, že by možná ještě bylo vhodné to zakončit nějakou mojí radou, která se týká ani ne tak toho měření, ale spíš jakoby zpětné vazby, kterou z toho vzdělávání můžeme mít a měli bychom ji vyžadovat. Měli bychom se snažit o to, aby ta zpětná vazba pro nás byla co nejúplnější, protože to prostě pro nás ohromně přínosné. A my, když jsme dělali ten kurz Základy výzkumu v knihovnách, tak jsme se, aniž bychom jako si k tomu moc studovali nějakou teorii nebo tak, tak jsme se tak nějak jako podvědomě snažili tu zpětnou vazbu získávat od těch studentů, aby nám teda hodnotili, aby nám vyplňovali ty evaluační dotazníky na začátku, v průběhu, na konci aktivity, aby se měli možnost vyjádřit ve fóru. Co je ale strašně důležitý a myslete na to, pokud budete dělat nějaký třeba ten e-learning nebo tak, nebo tu vzdělávací akci, tak myslete na to, že ta zpětná vazba je obousměrná, že nestačí jenom, když ten student dává zpětnou vazbu vám, ale že pro toho studenta je strašně důležitý, aby dostával i tu vazbu od vás. A není to jenom v tom hodnocení, jo. Je nějaký formativní hodnocení, který se děje v průběhu té aktivity a má nějakým způsobem jakoby říkat tomu studentovi, jak je na tom, kam se třeba posunul, nebo jak vypadá ten jeho průběh, a pak nějaký sumativní hodnocení, který mu říká, jak teda byl úspěšný v rámci té vzdělávací akce. Ale myslete na to, že ten student prostě vyžaduje ty informace, zvlášť když je to v tom online kurzu, tak prostě pro ně jsou jako nezbytně důležitý, protože on nemá jakoby žádný kontakt s tím lektorem, on nemůže zvednout tu ruku při té hodině. Takže když mu pak ten lektor třeba do hodnocení toho jednoho konkrétního úkolu napíše nějakou jakoby podrobnější zpětnou vazbu a ještě třeba navíc vysvětlí nějaké myšlenkové pochody nebo zhodnotí ty myšlenkové pochody, které měl ten student, a řekne mu, ano, na tímhle jste se zamyslel správně, tohle to zkuste třeba příště jinak. A nebo naopak prostě řekne, já bych to jako hodnotím to tak, že je to správně, ale můžete ještě třeba nad tím přemýšlet z toho a z toho úhlu pohledu. Tak pro ty studenty je to hrozně cenná věc a nám se právě v tom našem kurzu jako velmi osvědčilo, že jsme s těma studentama jakoby takhle hodně komunikovali. Oni nám to pak psali i v těch zpětných vazeb, že právě ta komunikace s tím studentem pro ně byla důležitá a že to je jakoby plus toho kurzu. A zároveň jim dáte vědět, že prostě vás zajímá, že se zajímáte o to, jak prostě procházíte vzdělávací aktivitou a že prostě chcete, aby ten výsledek byl co nejlepší.
super je, když to hodnocení nějakým způsobem jakoby provazujete, jo? Že hodnotíte jeden úkol a pak další týden je sice úkol jiný, ale třeba na sebe jako ty úkoly navazují, anebo to hodnocení na sebe navazuje, jo? Že ten student vidí nějakou kontinuitu v průběhu té vzdělávací lekce. A teď to zpětné vazby ještě něco. Tady jenom za mě zhrnutí, co jsem se vám dneska snažila říct. Myslím si, že je prostě nesmírně důležitý počítat s tím, že tu vzdělávací akci budete evaluovat už dopředu. Prostě navrhovat jí s tím, že prostě tam bude nějaký měřící nástroj, že tam bude pretest, posttest nebo prostě něco v průběhu té lekce. Protože když to jakoby navrhnete tu lekci a pak navrhnete měřící nástroj, tak se vám může stát, že třeba vám nevyzvede jakoby pro něj prostor. Jo? Že najednou zjistíte, že je ta lekce navržená tak, že už není prostor pro to, abyste prostě vedli na závěr nějakou diskuzi, jo? Nebo není prostě, nebo jste si nesebrali e-mailové adresy a nemáte najednou komu poslat ten hodnotící dotazník, takže je důležité myslet na to už dopředu. Ten dopad na všech úrovních, to jsou ty čtyři, které jsme si představili. Pečlivě porovnávejte výsledky měření a myslete na to, že ta zpětná vazba jde jak od studentů k vám, tak od vás ke studentům. A to je všechno.